Tak já vás všechny s Martinem oficiálně vítám na dnešním webináři. Možná, Marťo, první pojďme říct, jak to jenom vzniklo, na jaký popud vlastně se tady dneska scházíme. Já musím napráskat, že ty jsi vystřelil tady ten příspěvek na linkáči, který má dneska 679 nějakých engagementů, takže to docela způsobilo, zdálo se mi, zájem o toto téma. A my jsme si tam psali do komentářů a díky tomu jsme vlastně tady dnes a budeme povídat na to téma, že? Jo, mě to pinklo, protože když jsem viděl tenhle článek, tak v souvislosti s linkáčem mi přijde, že tam každý sdílí ty obrovský úspěchy a radosti a jak je všechno super a pecka. A já potom koučuju klienty, kteří jsou na titulkách Forbesu a vlastně všichni je chtějí následovat a napodobovat a být stejně úspěšný a šťastný jako oni. Akorát, že když ty samý lidi, co na těch titulkách jsou, mám na tom koučovacím sezení, tak vlastně je tam vidět, že ten jejich život je úplně v troskách a Hmm. vlastně nikomu by ho rozhodně nedoporučili. Takže Hmm. já jsem měl jenom radost, že o tom čím dál víc lidí začíná mluvit, že už o tom začíná psát i mainstream, že možná za tím pozlátkem úspěchu se skrývá něco jiného a vzbudilo to takový zájem, že ty jsi mi pak napsal, jestli na to něco neuděláme, tak děláme. Hmm. Jo, já mám podobnou zkušenost. A samozřejmě to je téma citlivé. A každý se raději pochválí těmi úspěchy, ale málo kdo řekne, že má nějaké deprese nebo je z něčeho nešťastný. Takže to byla o to větší motivace udělat ten dnešek, ten dnešní webinář. A já jenom na začátek bych chtěl pár věcí. Mám tady poznámky, nějaké pravidla. Jestli by bylo pro vás přijatelné, zkuste být zamutovaní a pak, jak bude možnost na dotazy a diskuzi, necháme velký prostor. A tak klidně používejte to tlačítko se přihlásit na Zoomu a já pohlídám, aby se každý dostal ke slovu a aby ty vaše dotazy byly zodpovězené. A tu finální část uděláme takovou interaktivní. A potom jenom, ať víte, je to nahrávané a budeme to potom sdílet v nějakém follow-upu, který budeme posílat. A téčko, je to teda mrt, ty se smál, Marťo, na začátku, je to mrt z T, ne z D, jo? Tak to téčko znamená, chtěli jsme navrhnout, aby jsme si tykali všichni, protože s některými se známe a tykáme se, tak aby to nebyl zmatek, tak pojďme si tykat. Dnešní plán je trošku, uděláme nějaký úvod, řekneme si, jaké oblasti k tomu štěstí, spokojenosti, vůbec proč to téma dneska otvíráme, nějaké příklady z našich životů, z životů našich klientů, nebo co nás napadne, nějaké konkrétní typy a doporučení a skončíte s nějakou inspirací. Na závěr debata, diskuze. Když se mě Martin zeptal, co já považuji za úspěch, tak já bych považoval dnešní webinář za úspěch, když vám dáme nějakou inspiraci, o které jste ještě nevěděli a že se dozvíte něco nového v této oblasti a že se obohatíte. Máš, Marťo, k tomu nějaké ještě doplnění? Nemám. Mhm. Výborně. Zkuste jenom proklepnout teďka, zapněte si chat tady na Zoomu a zkuste mě tam napsat, co pro vás znamená štěstí. Vůbec jako, když se bavíme o tom tématu, když jste šťastní, co to pro vás znamená? Stačí velmi krátká odpověď, to jenom proletíme, aby jsme věděli, že se bavíme o podobných věcech nebo vůbec kam až sahá to téma. Mezitím, já když jsem zadal do chatu GPT, když jsme se chystali vůbec to téma, co by se všechno dalo probírat, tak v návaznosti na ten článek, já jsem teda mimochodem, Martina, nevěděl, kdo to je Marian Čurko. Pak jsem Hmm. zjistil, že to je ten borec z partičky a že byl vlastně nějaký skandál, že on se někde stáhl z veřejného dění a pak prozradil, že teda jako má všechno, ale není šťastný, tak to bylo takové to Hmm. vykopávací téma. A potom ještě mě umělá inteligence zvědomila jednu důležitou věc, že vlastně úspěch se nerovná štěstí. Jo, že
To, že někdo vybuduje velkou firmu, to, že má miliony na účtě a má 3 auta v garáži, a my to známe opravdu od těch našich klientů, tak to neznamená, že ti lidi jsou naplnění, šťastní a že vyzařuje z nich nějaká energie. A taky ještě v dnešní době, jak jsou prostě sociální sítě zaplněné to, co se nám jako podařilo a ty úspěchy, tak uvnitř ti lidi cítí prostě vnitřní prázdnotu. A dneska jsem zvědavý, my s Martinem jsme měli nějakou krátkou přípravu, my jsme nikdy spolu workshop nedělali, takže my budeme sdílet to naše know-how dohromady a jsem zvědavý, co Martin přinese a jak to zapadne s tím, co mám připravené já. A ještě poslední věc, co mi nabídlo umělá inteligence, že víc už není odpověď. Jo? Že často to lidi lepí tím, že si ještě něco koupí, ještě něco udělají a mají různé šidítka, prostě jak nahnat ten dopamin a prostě to štěstí nějak nepřichází. Tak já se podívám do komentářů, co mě tam píšete. Naplnění potřeb, kdy jsou šťastní moji blízcí a vnitřní pocit klidu je pro vás štěstí. Pocit hlubokého naplnění, klid a harmonie, být v přítomnosti, když jsem zelený, štěstí není něco, co hledáš, je to stav bytí, ke kterému se navracíš. Hmm. Pecka. Martine, pro tebe, co je štěstí? Mně se líbí ta odpověď, když jsem zelený, to je někdo, kdo už má zákulisní informace. Vysvětlím v průběhu. Hezky, hezky. Tak, já jsem ještě, než Martinovi dám slovo, tak mám tady takovou jenom přesmičku. Když se bavíme o úspěchu, tak když uděláme to U, tak je to často spěch a je to nějaké přetížení a jsme zacyklení v množství úkolů a věcí, které nesouvisí s tím, co nám přináší opravdu, když se bavíme z té fyzické roviny, tak nějaké hormony dopaminu, serotoninu, když se bavíme o nějaké psychické pohodě nebo pocitu naplnění. Jo. Mně se líbí a tady ty 3 kolečka, a body, to znamená, jak se cítí to naše tělo, jak opravdu co prožíváme v tom těle, a racionální mysl a taky i nějaké emoce, nějaká intuice, nebo vůbec kam nás to táhne nějaký životní smysl nebo životní úkol. A já si myslím, že když jsou tyhle věci v rovnováze, tak někde uprostřed můžou přicházet tady ty pocity, které píšete do komentářů. Jak bys to, Martine, uchopil ty, co se týče analýzy mozku a těch věcí, co máš ty připravené? Dokázal bys nás sdílet? Určitě budu sdílet. Mhm. Mhm. Můžeš ji kreslit, kdybys chtěl. Budu vydrž. Tak jenom mi potvrďte, že vidíte. Mhm. Tak. Já jenom pro ty, kdo mě neznají, já jsem si vlastně prošel přesně tím příběhem, kdy jsem měl nějakou úspěšnou kariéru a měl jsem zdravou a šťastnou rodinu a 2 úžasné děti a v momentě, kdy jsem dosáhl nějakého jako pomyslného vrcholu, jsem se vlastně cítil úplně nejhůř v celém svém životě. A absolutně prázdnej a vlastně jsem začal hledat cesty, jak začít být znova šťastný a začal jsem se zajímat, krom toho, že jsem už spoustu let koučoval o věci typu práce s tělem, různé psychoterapie, terapeutické směry, bodyworky, dearmoringy, prostě spoustu věcí jsem vyzkoušel a posledních 5 let jsem hodně intenzivně procházel spoustu workshopů, na kterých se mi poskládaly nějaké informace s mým životním příběhem a myslím, že dneska dokážu jako velmi jednoduše vysvětlit, co se vlastně každému člověku, opravdu úplně každému, děje a jakým způsobem s tím pracovat. Štěstí totiž dneska je už od malička, když se narodíme, tak je v podstatě dávaný, že štěstí získáte něčím, co je venku. Škola,
vás učí, že potřebujete mít jedničky, abyste byli úspěšní. Potřebujete se dobře učit, abyste byli úspěšní a tím pádem šťastní. Rodiče po vás vyžadují dobrý známky v práci, je po vás vyžadovaný výkon, abyste měli výsledky. Když máte výsledky, tak máte peníze, za ty si můžete koupit barák, tím zajistit rodinu, zajistit děti. A to jsou všechno věci, které jsou venku. Pořád vás to směřuje někam ven. A já vám chci ukázat, že vlastně venku to štěstí v životě nemůžete najít. To, jakým způsobem funguje naše lidské tělo, je, že my máme obecně jeden mozek, ale ten mozek se evolučně vyvíjel v čase. A ten mozek má tři takové vrstvy, kde první naše vrstva je takzvaný plazí mozek. Tuhle vrstvu máme společnou úplně všichni, kdo jsme na téhle planetě. Prostě uvidíte ještěrku, tak ta ještěrka má plazí mozek a ten plazí mozek má na starost přežití. V podstatě je to taková soustava 0 a jednička. On vyhodnocuje pouze bezpečí, nebezpečí. Má na starost instinkty, takže ta ještěrka, když je v pohodě, tak se vyvaluje a vyhřívá na slunci a jakmile vy kolem ní projdete, hodíte nějaký stín nebo uděláte rychlejší pohyb, tak ono okamžitě zdrhne, protože to vyhodnotí právě tenhle mozek jako nebezpečí. A to máme společný opravdu úplně všichni. Stejně tak vy, když budete sedět někde na terase a někde, kdyby proletěl pták, který hodí nějaký stín, tak vy okamžitě bystříte, zpozorníte, co se děje, jestli něco nepadá, jestli vás něco neohrožuje. Rozhodně to není stav, který byste předtím promýšleli, ten se děje automaticky. Zaplať pánbůh za to, protože kdyby tuhle vrstvu mozku jsme neměli, tak tady pravděpodobně dneska vůbec nikdo nejsme. Fungovala takhle už, kdybych šel do pravěku a pokud jako bych řekl, že jsme zažili dinosaury a budete někde v pralese a tam na vás ten dinosaurus vyskočí, tak vy v podstatě nemáte šanci v tu chvíli se zastavit a začít přemýšlet, jak tuhle situaci asi vyřeším. Protože než byste to promysleli, tak by vás to sežralo. Proto je tam tahle vrstva plazího mozku, která nejčastěji funguje ve třech reakcích, říká se tomu 3F, fight, flight, freeze. To jsou tři nejčastější reakce tohohle mozku. Buď na to ohrožení reaguju fight, že začnu bojovat, protože rychle vyhodnotím, že mám šanci se ubránit, nebo je tam flight, což je utéct, vemu nohy na ramena a zdrhám, a nebo když ten mozek vyhodnotí, že nemůžete ani vyhrát tím bojem, ani asi nestihnete utéct, tak je tam třetí reakce freeze, kdy vy zmrznete a děláte, že tam nejste. To možná většina z nás zná ze školy, tam se to projevovalo tak, když učitel řekl, tak kdo půjde k tabuli, tak v tu chvíli všech 30 lidí ve třídě začalo strašně zkoumat tu lavici. Nikdo nekoukal na toho učitele, každý okamžitě srazil oči dolů a dělal jako, že tam není. Takže to jsou ty nejzákladnější reakce a s těma se v podstatě rodíme. Ty dostáváme už biologicky, když se narodíme, tak už v nás jsou. Nad touhle vrstvou je druhá, která se říká savčí mozek. Ten savčí mozek už máme společný jenom my a savci. Žádný jiný bytosti na téhle planetě ho nemají. A ten savčí mozek má na starost emoce. Je to v podstatě tak, jak šla evoluce, tak se savci začali vyvíjet tak, že aby přežili, tak zjistili, že lépe přežijou ve skupinách, že začnou tvořit smečky, grupy. A abyste mohli přežívat ve smečkách, tak potřebujete mít nějaké vztahy. Takže ten savčí mozek právě řeší tyhle emoce, vztahy a hlavně je to naše paměť. Tam si ukládáme to, co něco uděláme nějakou zkušenost a vyhodnotíme, jestli to bylo dobrý pro naše přežití nebo špatný. A to dobrý, co nám tehdy pomohlo, tak to si ukládáme a je to nějaký automatický vzorec, který potom naše tělo opakuje. Savčí mozek se vyvíjí asi až do 12 let, ale naprostá většina toho mozku se vyvíjí do 6 let. Proto, když budete číst různé knížky psychologické a podobně, tak se říká, že když máte malé děti, tak z 80% je ovlivníte do 6 let. Co nestihnete u malých dětí do 6 let, to jakoby už jste nestihli. Právě proto, že do těch 6 let se to chování a pozorování dětí, co je v tomhle světě přípustný, co není přípustný, co je dobře, co je špatně, kdy jsem hodnej kluk, kdy jsem zlej kluk, kdy mě rodiče mají rádi, kdy mě nemají rádi, to všechno probíhá nejvíc do těch 6 let a ukládá se to sem, do savčího mozku.
Od 6 let se začíná vyvíjet třetí vrstva, kterou už máme jenom my lidi. Můžete znát šedá kůra mozková, neokortex, já jednoduše tomu říkám lidský mozek, což je ta vrstva, která nám jako jediným tvorům na planetě umožňuje logiku, analýzu, kreativitu. Díky ní mluvíme, rozumíme, vymýšlíme, prožíváme. A tenhle mozek se začíná vyvíjet zhruba od 6-7 let. Ten jeho vývoj končí až někdy po 20, zhruba v 25. A zase jednoduše to můžete poznat na tom, že děti jdou do školy buď v 6 nebo v 7. Většinou v 6 letech se zkoumá, jestli už to dítě dokáže memorovat, jestli si dobře pamatuje, a když ne, tak se mu dává ten roční odklad a jde až v 7. Protože je vlastně vyhodnoceno, že ta vrstva ještě nefunguje. Takže kolem těch 6-7 let začíná přebírat vládu ten neokortex. A tahle ta vrstva, ta třetí, to je jediná vrstva, ve které my můžeme prožívat štěstí. Co jsem ještě nezmínil, že součástí těch mozků je takový centrum, který je součástí plazího mozku, je velikosti zhruba mandle, a to je amygdala. A já mu jednoduše říkám, no, když o tom mluvím, jako centrum paniky. Kdybyste si představili nějaký senzor, který neustále, opravdu každou vteřinu vyhodnocuje, co se kolem vás děje. I když ležíte, i když spíte, hezky je to vidět, třeba máme kočky u nás doma a kočka vypadá, že spí, nebo ona jako reálně spí, ale v momentě, kdy my promluvíme, tak vy vidíte, jak její ucho se začne naklápět, jak prostě neustále reaguje. Tak si můžete představit, že v nás ta amygdala je taková sonda, která pořád skenuje, co se kolem děje, a jakmile vyhodnotí nebezpečí, tak v tu chvíli začíná předávat signál, aby se něco dělo. Signály ta amygdala může do našeho těla předávat přes nervovou soustavu. A ta nervová soustava, ta rozhoduje o tom, jak rychle dýcháme, jak rychle v nás proudí krev. A já teď budu velmi jednoduchý, budu se to snažit vysvětlit co nejjednodušejc. Jsou dvě takový, oni jsou ve skutečnosti tři, ale dvě hlavní nervové vlákna. A to jedno vlákno je sympatikus. Představte si v autě plyn. Šlapete na plyn, přidáváte výkon, jedete rychlejš. A druhý vlákno je parasympatikus, což je něco jako brzda. Zpomaluju. On ten parasympatikus má dvě takové větve, jednu dokážeme vědomě ovládat a tu druhou ne. Tu tam má svoje tělo jako v podstatě ruční brzdu ve vlaku. Když amygdala zahlásí hrozbu, tak to tělo se začne přepínat do pohotovosti. Jakmile amygdala vyhodnotí, že teď se děje něco, co mě může ohrozit, a teď o tom, co všechno můžou být hrozby, budu mluvit, tak nám se zvýší tep, jo, zrychlí se dech, stáhne se nám břicho. Je to takový to, když třeba jdete někam prezentovat a najednou jste nervózní, začnete se potit. Je to o tom, že to tělo, jakmile vyhodnocuje riziko, tak začne brát krev z orgánů, kde zrovna nic nepotřebuje, což rozhodně ve chvíli, kdy na vás vyskočí dinosaurus, tak nepotřebujete trávit. Proto si bere veškerou energii a krev z trávicí soustavy a vy začnete cítit, jak se vám začne stahovat takový to břicho, to znáte, ten pocit prostě toho stažení. Druhý orgán, odkud si bere, je neokortex. Právě ta vrstva mozku, která je zodpovědná za naše přemýšlení. A vy v tu chvíli začnete cítit nějakou úzkost, možná se začnete aktivovat, prokrví se vám celé tělo, krev se nahrne do periferií právě proto, abyste mohli rychle utíkat nebo rychle bojovat. Ta druhá část, parasympatikus, ta je naopak o tom, že když jste už po tom boji, s někým jste se poprali nebo jste udělali nějakou akci, tak jdete do sklidnění. V ideálním případě ta nervová soustava vypadá zhruba takhle, kdybyste ji napojili na nějaký graf. V podstatě jako kdybyste napojili srdce na EKG, tak tam taky vidíte, jakým způsobem to tam bude skákat. A je to úplně v pořádku, protože potřebujete, aby tam byla tahle křivka. Když by to bylo rovný, tak to jako v případě EKG není úplně dobrý. A stejně tak u té nervové soustavy ji potřebujete zaktivovat a potřebujete, aby si odpočinula. Je dneska taková nová terapeutická metoda, která se říká somatic experiencing, která rozlišuje tři stavy té nervové soustavy. A
Tady už se objevuje ta zelená a důvod, proč bych chtěl být v zelené. A ty tři stavy jsou zelená, červená, modrá a pokusím se je popsat tak, aby to bylo fakt lidský a srozumitelný. Takže pokud je tady mezi váma neurolog, tak mě prosím nekamenujte. A ta zelená je, že jsem v klidu. Jdu chvíli nahoru, chvíli dolů, sedím na gauči, chci si dojít udělat čaj, moje tělo se saktivuje, jdu fyzicky, postavím vodu na čaj, udělám si ho, vypiju. Tím jsem aktivoval sympatikus, pak si zase sednu, jsem chvíli v klidu, jenom dejchám, nervová soustava se vyklidňuje. Tohle je úplně ideální stav. V případě malých dětí to funguje tak, že to dítě jde a běhá a dělá všechno, co chce, až v jednu chvíli úplně odpadne, protože to tělo si potřebuje odpočnout. Takhle by to mělo být v ideálním případě a lidi, kterým nervová soustava funguje tímhle způsobem, jsou opravdu šťastní. Bohužel, jo, ještě doplním, já té zóně přezdívám zóna můžu, nebo chci, nebo baví. To, že jsem v zelený, poznávám právě tady na těch slovech. Chci si jít zahrát tenis, chci jít posekat zahradu, chci se teď bavit se ženou. Prostě chci to dělat. A jakmile jsem v tomhle módu, tak pak můžu být uvolněný, mám skvělý nápady, jsem velmi kreativní, věci, které by mi jindy trvaly, mám opravdu během chvilky. A je to zóna, ve které já dávám jako příklad vždycky Archiméda. Jestli znáte Archimedův zákon, těleso ponorené do kapaliny, tak je nadnášeno silou a tedy. Tak to nevzniklo tak, že by si Archimedus někam sedl ke stolu a snažil se ze sebe vyždímat tuhle tu teorii. To bylo přesně o tom, že on si leh večer do vany, teď v té vaně byl tam absolutně uvolněný a jenom tak pozoroval a najednou si všiml, že to jeho tělo se nějak nadnáší. A díky tomu vznikla tahle teorie. Když se bavím se spoustou lidí, kde vznikly jejich nejlepší nápady, když v Seznamu jsem s Ivo Lukačovičem řešil, jak vlastně on to dělá, že má tak skvělý nápady a windy a podobně, tak on mi vždycky říkal, že na to nemá vůbec žádný recept, že nějak jenom jde kajtovat, nebo prostě jde do moře, nebo jde běhat a nějak to přijde. Ten nápad se nějak objeví. A to je právě proto, že v téhle zóně, v té zelené, mám tu kreativitu a funguje mi v ní neokortex. Bohužel, většina lidí v tom dnešním světě se pohybuje v červené zóně, kterou já rozpoznávám podle toho, že většina vět těch lidí začíná slovem musím. Ono to začíná už ráno tím, že musím vstát na budíka, musím vstát v 7, musím vstát v 5, musím. Pak musím do práce, pak musím na poradu, pak musím na tuhle schůzku, taky musím pro děti do školy a musím ještě nakoupit a pak se musím věnovat ženě. A neustále slyšíte to slovo musím. Není tam chci, není tam rád bych, je tam musím. A těch věcí, které musím, je tolik, že já vlastně nemám vůbec šanci se dostat do té zelený. Já jdu z akce do akce. Do červený mě dostává sepnutí amygdaly. Když bychom se podívali evolučně třeba 200 let zpátky, v čem lidi žili, tak za ten den neměli moc věmů. Fakt těch věmů nebylo moc. Dneska říká analýza, že když jste v Praze na Andělu, tak za půlhodinovou cestu do práce ta amygdala má 20 000 věmů. Jenom si to představ, 20 000 věmů té amygdaly. A když jsem prvně slyšel to číslo, tak jsem si říkal, není možný přece. A jelikož na tom Andělu jsem nějakou dobu byl, tak ono stačí opravdu jenom vyjít z baráku a začít vnímat, co všechno to tělo musí sledovat. Že to je o tom, že tam jsou nějaký chodci, jsou tam nějaký auta, ty auta troubí, zvoní, vy nesmíte do silnice, červený panáček, zelený, teď jede tramvaj, zvoní, tamhle je billboard, tamhle na mě něco bliká, tamhle někdo začal řvát. To jsou všechno jako situace, ve kterých já pořád musím něco sledovat. Když jedu autem a nechci někoho přejet, tak taky pořád musím něco sledovat. A to jsou všechno situace, které mě dostávají do té červený. A já, jakmile jsem tady v té červený, tak tam já přestávám myslet kreativně a začínám se chovat podle naučených vzorců z minulosti. Protože to tělo nemá energii na to, aby něco vymýšlelo, takže dělá zkratky. A obecně dneska vám jako spousta psychologů řekne, že naprostou většinu času, a někde jsem slyšel jako číslo až 98%, což mě jako šokovalo, že 98% času žijeme v automatu.
že děláme věci absolutně nevědomně. Jdeme se najíst, ale vlastně vůbec se nevěnujeme tomu jídlu, protože u toho jídla si čteme mobil, vyřizujeme maily nebo se s někým bavíme a to jídlo do sebe tak jenom nahážem. Jedeme autem, už se rozhodně nesoustředíme na tu jízdu autem, už je to nějaký naučený automat, děje se to samo. A to, co je tam ten výkyv takovej, ten do té zelený, tak to v dnešní době bývá 14-denní dovolená. Jo, že když už teda konečně z toho kolotoče vypadnem a někam odjedem, tak je potřeba aspoň na těch 14 dní, protože zase s kým se bavím, tak většinou první týden na té dovolený stejně. První 2 dny ještě dovyřídíte nějaký ty maily, něco, aby teda to všechno bylo v pohodě. Pak začnete zjišťovat, jak na tom novém místě vlastně přežijete a kde nakoupíte a tak. A teprve až druhý týden si tak lidi začnou všímat, že taky je tady nějaký moře a taky jsou tam nějaký hvězdy a tyjo, vlastně je to hezký. Ale pak se vrátí do práce, otevřou mailovou schránku, tam 400 nepřečtených, šup a jsou zpátky v červenu. Takže takhle vypadá ta dnešní společnost. A pak je tam taková věc, že když ty červený je moc, tak se dostane nervový systém na svou hranu, kdy už nemůže dál. A jak máme nervový vlákna, představte si prostě tisíce nervových vláken, který jdou tím tělem, tak v tom těle začnou vznikat traumabody. A je to jako když si představíte v autě, že byste šlapali na volnoběh na plyn, tak vám začne ta rafička jet, chvíli je v modré, 2000 otáček, 3, 4, 5, teď už vám jde do té červený, v té červené začne ten motor řvát a vy když mu budete furt dál nakládat, tak on dojede na nějaký konec, bouchne a celý to spadne. A to se v tom nervovém systému přesně děje, že on jakmile už je toho na něj moc, tak v jednu chvíli, zatímco do té doby je pořád ještě na vás a vaší svobodné volbě, jestli si dáte dovolenou, jestli si odpočnete, jestli to teď všechno nechám a půjdu na 2 hodiny něco dělat sám pro sebe. Pokud to neuděláte a dojdete na tu hranu, tak ten systém to udělá za vás. Tělo prostě sepne, tam dojde dokonce fyzicky ke spečení nervových vláken, vznikne věc, který se říká traumabod, vzniká právě trauma a ten systém se úplně odpojí a spadne do takzvané modré zóny, kterou poznáte podle slova nemůžu. Tam už prostě ty lidi fakt nemůžou. Přijde hádka s partnerem a hodně chlapů tohle zná, že prostě ženská řekne úplnou blbost, něco, co jako je úplná prkotina, ale protože ten náš nervový systém byl už dávno přetížený a tohle byla jenom ta poslední kapka, tak my bouchnem, prásknem dveřma a jdeme pryč. A nejsme schopni se třeba s tou ženou 2 hodiny, půl den, já kdysi dokonce 2 dny v kuse bavit. Vůbec. Prostě ten systém potřebuje absolutní odpojení, úplný klid, aby se mohl zpátky postupně dostat do té zelené zóny. Takže takhle funguje naše nervová soustava. A co je důležité si u toho uvědomit, že jak jsem mluvil o těch 3 vrstvách mozku, tak když jsem v modré zóně, tak funguje fakt jenom ten plazí mozek. A plazí mozek, to je to přežití, to je to, že náš systém nějak automaticky dejchá, ale vlastně, když si představíte člověka v těžký, hluboký depresi, tak tam přesně vidíte člověka, který nemůže. On prostě ani nemůže vstát z postele. Jemu nic nedává smysl a jedinou činnost, který jeho tělo dělá, je, že dejchá a nějak přežívá. To je ta modrá zóna. Červená zóna, pro tu mám takový příklad, nevím, kolik tady máme žen, ale jako mezi námi muži tuhle větu známe skoro každý. Chceš vědět, jak se bude chovat tvoje žena? Podívej se na její matku. Kolikrát já jsem slyšel, a co tchýně? A zajímavý je, že většina chlapů má tu zkušenost, že ta žena na začátku vůbec není jako ta tchýně. My většinou si vždycky řekneme, zaplať pánbů, já mám to štěstí, že ta je úplně jiná. A ona na začátku je jiná z toho důvodu, že když máte začátek vztahu, tak vy spolu chodíte, je to všechno krásný, randíte, konečně jste poznali tu spřízněnou duši, je vám spolu fakt fajn, což znamená, že ta nervová soustava je v zelené, je úplně v klidu, vy můžete být sám sebou a v té zelené, jenom když se podíváte na ty barvy, tak je tam mám naprosto záměrně takhle. Když jste v zelený a nervová soustava je v klidu, tak funguje neokortex. A tam funguje ta vaše osobnost, to, kým opravdu jste.
Ve vztazích největší zlom přichází v momentě, kdy se narodí děcko. Když se narodí děcko, tak záhadným způsobem se začne dít to, že se vám doma ta tchýně opravdu vyloupne z té partnerky. A to není ničím jiným způsobený, než že ona předtím byla v zelený a najednou se dostala do červený, protože najednou je tady spousta věcí, které musí. Najednou v té rodině je dítě, o který ona se musí postarat, aby přežilo. To znamená, že v noci musí vstávat, aby nakojila. Musí neustále přebalovat, krmit, prostě dělat věci, které v životě nedělala. A ona je opravdu dělat musí. A to dítě řve. A to, jak řve, tak ta holka je nevyspalá. Tak je pořád v červené zóně. Ten nervový systém je fakt hodně napnutý. A jakmile je ona v červený, tak jí vypíná neokortex, přestává být sama sebou a ten systém si začíná sahat do minulosti k osvědčeným vzorcům, který v téhle situaci můžou pomoct, aby to dítě přežilo. A jak jsem mluvil o tom, že do 6 let se nám ukládá paměť savčího mozku, kdy my opravdu zjišťujeme, kdy jsme hodní, kdy jsme zlí, co funguje, co nefunguje, jak být jako za dobře s rodičema, protože v 6 letech rodič je ten, díky kterému přežíváte. Bez toho rodiče byste nepřežili, takže to je pro vás fakt zásadní. Tak ta žena nevědomně začne sahat k tomu, co je osvědčený funkční vzorec. Osvědčený funkční vzorec je tak, jak mě vychovávali moji rodiče. Protože jestliže mě je 30, mám tady dítě, tak co je pro mě ověřenější, než já žiju a žiju díky tomu, jak mě vychovali moji rodiče. Takže i ty ženy, kteří říkají, já nikdy v životě nebudu jako moje máma, budu úplně jiná než moje máma, tak najednou s tím dětskem na krku začnete slyšet ty samé věty, začnete pozorovat to samé chování v nějakých situacích. A je to jenom proto, že ono sahá tady do toho savčího mozku. Tak. Takže to jsem jenom chtěl vysvětlit, jak vlastně fungují mozky a naše nervová soustava. A že rozhoduje o tom, aby jsme byli šťastní ne kolik vyděláme, ne co všechno získáme. Protože to, když si koupím nový Ferrari, anebo si koupím 8 Ferrari, to pořád je jenom o tom, že z těla, v tom těle se vyplaví dopamin a to je v podstatě krátkodobá droga. Vám se vyplaví dopamin, protože teď jste si něco pořídili, je to super, týden jste z toho nadšený, ale když si to pořídíte po druhý, tak už z toho nejste nadšený týden, ale třeba 2 dny. A po třetí už je to jenom půl den. A po čtvrtý už to ani necítíte. Je to fakt jak droga. Pořád potřebujete větší a větší dávku. A potíž je v tom, že spousta těch dnes úspěšných dosáhnou něčeho, když toho dosáhnou, tak začnou cítit jakoby ten pocit štěstí, právě protože se vyplavil ten dopamin. A oni tohle štěstí chtějí cítit pořád dál a dál, ale paradoxně nastupují do spirály, která vede spíš k tomu, že toho štěstí cítí míň a míň, protože oni kdyby pořád dělali to samý, tak tělo na ten dopamin už reaguje hůř. To znamená, že oni toho musí dosáhnout víc, musí odvést větší výkon k tomu, aby cítili to štěstí jako předtím. Což logicky vede k tomu, že si na sebe začínají hrnout víc a víc povinností, víc a víc věcí, abych víc a víc vydělal. To vede k tomu, že moje nervová soustava místo, aby byla v klidu, tak se dostává do červený. Když se dostávám do červený, začnu jednat z plazího mozku, jsem přetížený a v tu chvíli nemůžu cítit to štěstí. Takže odpověď na to, jak vlastně být v životě šťastný, není vůbec o tom, kolik toho získám, jaký pozice získám, kdo všechno mě bude obdivovat zvenku, protože to jsou jenom krátkodobý dopaminový injekce, na který si to tělo zvykne a začne vůči nim být imunní, ale je to naopak o tom umět zpomalit, umět si každý den dát čas na sebe, pro sebe, čas, kdy vědomně jdu do té zelený, kdy naplňuji nějaké svoje potřeby, pak mi může začít fungovat neokortex a pak můžu začít být šťastný. Dávalo to takhle smysl Já, Marto, navážu, díky moc. na vaš? Hlavně, že jsi to jako dokázal ve 30 minutách popsat takovou celodenní přednášku, tak to je super. A mě rezonovalo spousta věcí a už jak kdyby pomaličku půjdu na tu další kapitolu a to jsou příklady z našeho života. A hlavně mě tam jdou nějaké moudra k tomu, co zpovídal a ostatní
Dobře si poznačte vaše dotazy, protože na to dáme prostor na závěr a můžete se doptat Martina právě na to, co teď ukazoval na těch obrázcích. Ještě to tam prosím nech, protože to je Jo, jo. takhle velmi v jednoduché formě Já k zobrazené. tomu určitě pak můžu říct nějaký příběhy svoje, na Mhm. kterých jsem to nejvíc poznal. Jo, jo, jo. Klidně pojďme teď, jo. Já jenom, když bych začal, víceméně ty jsi mě vědecky teď popsal, když si vzpomenu na mé vyhoření v roce 2012, proč to tak bylo, krásně bych dokázal teď nakreslit tu křivku, jak to člověk tahá, jak dře v těch červených, jak ten plyn ždíme. Mhm. Paradoxně na věcech, které mě bavily, nebo jsem si myslel, že budou prostě někomu užitečné, že budu někomu užitečný, už tam nabíhaly právě ty autopilotní vzorce, jo, z toho dětství, tak tady to jde krásně vidět, až došlo k tomu traumabodu Mhm. a pak to spadlo do nějaké apatie a i když já řeším s klienty, prostě to je období, někdy to bývá několik týdnů, měsíců, kdy jim prostě oni nedokážou vstát a jít do práce, nedokáží tam dojet, nemají na nic chuť, nemají na nic náladu, takže to přesně sedí. Potom jsi mi připomněl hlášku, kdo je v klidu, kontroluje situaci. A to je Mhm. právě v té zelené zóně, opravdu, když si udělám prostor pro sebe a ne, krásně jsi řekl ty nápady, jo. Opravdu nikdy nás to napadne ve vaně, a někdo leží pod stromem, spadne na něho jablko, zase ho něco napadne, ve Mhm. sprše, na záchodě prostě a tak dále můžu jmenovat, tak prostě uvědomme si, kde nám chodí ty nejlepší kreativní věci. A, a když vzpomenu ještě ten můj příběh, tak od toho roku 2012, tak jsem zkoumal vlastně, jak se z toho vyhrabat a víceméně čím jsem více zpomaloval, tím jsem více zrychloval, ale když teď vidíme ten nazdílený obrázek, který si tam promítnul, tak se jenom podařilo to dostat do té zelené zóny a najednou veškerá ta práce, kterou musí člověk odbavit, našel si tam ne, že musí, ale že chce. Mhm. Najednou to bylo příjemnější a točil se v té zelené části. Takže to opravdu taky sedí. A, a potom takové ty známé, co jsem používal, ty minitypy, ty praktiky, jako jít se projít 5 minut, 10 minut do přírody, kde právě těch věmů je málo a ta zelená dělá dobře na to tělo, tak versus jízda metrem anděl, taky krásně pojmenovaná, tak proto třeba mě to táhlo do přírody a do klidných oblastí a proto bydlím, kde bydlím. A Mhm. nebydlím v Praze. Takže děkuju. A vzpomněl jsem si na spoustu věcí. Klidně doplň ze svého života nějaké příklady. Jo, já právě vidím Honzu Mertla, tak jsme spolu dělali v Seznamu a ten prostě mi může potvrdit, že vlastně ten můj příběh, a já nevím, jestli jsem ho neříkal zrovna u tebe v podcastu, ale tady při té příležitosti s tímhle obrázkem to právě na něm chci hezky ukázat. Já jsem si někdy připadal jako blázen. Jo. Ono, vlastně, když jdete do savčího mozku, tak se obecně říká, že lidi se chovají jako malí děti. Mhm. Prostě máme někdy tu zkušenost, že i my jako prostě dospělí lidi se v nějaký situaci zachováváme jak tak malí parchanti a pak se jdeme omlouvat, že jsme to takhle nemysleli a že jsme nějak vybouchli. V podstatě se jakoby něco stalo a my nejsme sami sebou. Je to, takhle to většinou jako lidi popisujou. A mně se třeba dělo to, že já jsem v Seznamu vedl týmy, to byly prostě desítky, stovky lidí a já jsem s tím byl celkem v pohodě. Já jsem se pořád vnímal jako, že jsem teda introvert, protože jsem nikam nechodil pařit, moc mi to jako nebavilo a byl jsem spíš na tu práci a jako odvést dobře tu práci, aby to bylo jako fajn. A já jsem třeba řídil mapy.cz a tam jsme seděli v open spaceu, kde nás bylo 50 lidí a mě v tom bylo opravdu dobře. Já jsem se tam vždycky těšil, cítil jsem se tam skvěle. A pak 10 lidí z těch map mi řeklo, hele, večer budem dole v hospodě, přijď za náma. A já jsem měl jít za nima večer do té hospody a já jsem byl schopný maximálně přijít před tu hospodu. A tam najednou něco se ve mně stalo, vždycky jsem jako sevřelo hrdlo, celý jsem se opotil a já jsem nebyl schopný vlézt do té hospody za těma klukama, se kterými jsem předtím celý den byl v tom open spaceu. A já jsem tohle vůbec nechápal, procházel jsem nějaký výcvik u Johna Hawkena, což je britský terapeut a má tady v Česku výcvikový tábor. A
o jedné pauze jsem mu tohle sdílel, že se mi tohle děje a že to nechápu, že prostě si připadám opravdu jak blázen, že nejsem schopný za těma lidma jít. A on po mně jenom chtěl, abych mu začal říkat, co se mi děje v těle. Ať mu, ať mu neříkám, co si o tom myslím, a ať mu říkám, co se mi děje v těle. Tak jsem mu začal popisovat. No, vždycky se mi stáhne hrdlo, začnu se na zádech potit, je to takový, začal bych koktat, kdybych mluvil, cítím se hrozně nepříjemně a on ze mě takhle tahal, co to moje tělo dělá. Což vlastně, když teď o tom mluvím, tak nepopisuju nic jiného, než že tělo jde do stresové reakce. Připravuje se na ten boj, začíná se potit, že jo, protože čeká, že bude nějaký výkon, takže se rovnou potřebuje schladit. A teď já, když mu popsal tohle, tak on po mně chtěl, kdy si naposled vybavíš, že se ti tohle stalo. Zkus jít do co nejdál nějakého zážitku. A já jsem mu tenkrát právě začal říkat, že jsem si vybavil něco ve škole, když mě vytáhla učitelka před tabuli a tam mě strapnila, takže to bylo pro mě takový jako dost podobný. Až jsme se dostali, to zkusím co nejvíc krátit, až jsme se dostali do věku, kdy mi bylo nějakých 6-7 a přišel jsem z první třídy domů s úkolem, domácí úkol, a já jsem si nevěděl s tím domácím úkolem rady, tak jsem šel za tátou, jestli mi s tím pomůže. Můj táta jsme měli takový jako složitý vztah a byl cholerik a hodně mě mlátil, tak tenkrát místo, aby mi pomohl s úkolem, tak na mě zařval, co jsem to za debila, že si jako nevím rady s takovouhle věcí a jedno mi fláknul. Tak to byl nějaký můj zážitek, kdy druhý den jsem přišel ze školy a přišel jsem zase s domácím úkolem, poučen, chytrý Martin, nešel jsem za tátou, ale šel jsem za mámou. A teď já jsem šel za tou mámou, jestli mi pomůže s tím domácím úkolem a tam přesně se stalo to, že to, co si někdo myslí, že to, že mě táta zmlátil, byl ten traumabot, tak to vlastně vůbec nebyl. Pro mě se stalo to, že máma, která měla nádobí a já jí řekl, jestli mi pomůže s úkolem, řekla větu, teď nemám čas, jdi za tátou. A jakmile řekla tu větu, jdi za tátou, tak mě ve vteřině se v hlavě odehrál scénář. Teď jdu za tátou, on mě zase zmlátí. Úplně se ve mně objevilo přesně to, co se mi začalo dít před tou restaurací. A já to tenkrát vyřešil tak, že jsem se v té kuchyni otočil a utekl jsem do svého pokoje. A tam jsem nějak zašmudlil úkol, druhý den jsem ho odevzdal a prostě toho tátu jsem neviděl ten den. Tam se stalo to, že když mi máma řekla, já nevím, jestli mi to dovolí kreslit do té prezentace, jo. Jakmile ona mi řekla, jdi za tím tátou, tak já i když jsem byl v tu chvíli třeba tady, tak dětská nervová soustava, ta funguje na mnohem větších výkyvech. Jo. U dítěte dospělý se hned tak nevybouchne, ale dítě to je schopný ve vteřině se uklidnit a ve vteřině se naštvat. Tam to opravdu lítá. Tak já klidně z téhle situace se dostal sem, tady mi vznikl traumabot a já jsem utek do pokoje, tím jsem utek od toho nebezpečí a můj plazí mozek se v tu chvíli naučil, jak vyřešit tuhle situaci. On si zapamatoval, že když je situace, která tě ohrožuje, můžeš z toho utéct. A já potom, proč o tom mluvím? Já jsem vlastně ten táta mě mydlil do nějakých 15 let. On byl vždycky větší, že jo? Velký táta a já malý kluk. Protože když se mě Håken ptal, kdy poprvé si se svýmu tátovi postavil, tak já hned věděl, že to bylo někde kolem 15 let, že jsem jako přišel domů, odemkl jsem dveře, táta tam zrovna řval na mámu a já nevím, co se to ve mně jako stalo, do té doby se mi to nikdy nestalo. Schodil jsem tašku ze zad, vletěl jsem mezi ně, stoup jsem si proti tomu tátovi a řekl jsem, že jestli chce mámě ubližovat, tak ať si to nejdřív vyřídí se mnou. Byla ve mně úplně malá dušička, ale prostě nějak jsem to udělal a ten táta byl tenkrát strašně překvapený, něco zabrblal a odešel. A Håkan se mě ptal, jak jsem byl velký tehdy. A já jediné, co jsem si pamatoval, že jsem mu koukal do očí. Že jsem byl takový ten, kdo v 15 vyroste 30 centiáků během toho roku, kost a kůže sice, ale prostě už mám tu vejšku. A on mi začal vysvětlovat, co mně se děje v té nervové soustavě. Protože mně se dělo třeba i to, že na tenise jsem měl dva kamarády. Když jsem přišel na tenis a byl tam jeden, tak já k němu šel a začal se s ním bavit. Jindy jsem přišel, byl tam druhý, šel jsem k němu, začal jsem se s ním bavit. Ale přišel jsem tam po třetí a tam byli ty dva kamarádi spolu. A já, když jsem viděl, jak stojí spolu, tak já najednou nebyl schopný mezi ně jít a začít se s nima bavit. Prostě úplně na hlavu. A musel jsem počkat, až se rozejdou a pak jít za tím jedním z nich. A Hocken mi na tom vysvětlil, že já jsem udělal zkušenost, že jsem byl malej, táta velký a on mi ublížil. V momentě, kdy jsem ho dorost a byli jsme stejně velký, tak najednou jsem se ho přestal bát a od té doby já nemám problém se bavit jeden na jednoho.
což obecně mám vlastně nejradši, koučování jeden na jednoho. Ale jakmile jdu mezi lidi, kterých je víc, a teď jenom udělal tohle, jenom takhle jako je jich víc, je to skupina, je to něco většího, tak ten můj nervový systém má naučeno, že něco většího mě může ublížit. A pro tu situaci, kdy něco většího mě může ublížit, má ten savčí mozek nahraný seber se a uteč do pokoje. Takže já přicházím před hospodu, kde můj systém vyhodnocuje, že je tam 10 lidí, to je něco většího, co by mi mohlo ublížit, takže mě normálně převezme velení a odvede mě od té hospody pryč. Jo, a tohle se mi jako reálně dělo, protože já, i když jsem tady v té situaci, tak pořád vidím zpátky, co se dělo. A tam vlastně z toho ty cesty, jak se z něčeho takového dostat, k tomu jsem se dostával strašně dlouho, než jsem to v sobě odboural a dneska jsem schopný přijít mezi lidi a bavit se s nima, ale byla to fakt jako dlouhá cesta, je, že vy vlastně začnete pomalu ten nervový systém učit na to, že tak, jak máte v minulosti nějaký trauma body, a těch trauma bodů tam každý máme, to si pište, protože ty traumobody vznikají jenom tak, že třeba přinesete domů trojku a dostanete zaracha, že nemůžete jít za barák si hrát s klukama. A pro to malé dítě je to v tu chvíli úplně jako konec světa, kdy může ten trauma vzniknout. A vy potom v budoucnu, když se objeví situace, která vám tu v minulosti připomíná, což v mém případě je třeba to, že ta situace mi vznikla v kuchyni, mluvila na mě žena ženským hlasem, bylo tam otevřený okno, takže mě takhle ze zádu ofouk průvan. Tak vy potom jdete po ulici, takhle vám foukne a najednou, co se děje? Jo, někde nějaký problém. A to jenom spíná amygdala a jenom vyhodnocuje pozor, pozor, může přijít nebezpečí. Takže to je jako můj příběh, jak mě se projevovalo to, že se mi někde přepálila nervová soustava a vedlo to k tomu, že jsem nebyl schopný jít s kamarádama do hospody, což jsem si vykládal jako, že jsem asi introvertní a nebaví mě to. Ale jakmile jsem ten traumabot rozpustil, což jedna z technik je právě třeba somatic experiencing, kdy vy během pár sezení učíte ten systém zpátky z toho traumabodu dostávat do té zelený, je to vždycky na pár sezení a najednou vám přestane vadit bílá místnost, přestane vám vadit ženský hlas, přestane vám vadit ta věta, kterou třeba slyšíte, protože už si ji přepíšete něčím jako pozitivním. Tak já dneska rád chodím do těch hospod, rád chodím na vesnici tady jako s lidma do různých akcí a zábav a je to jenom proto, že jsem ten nervový systém dokázal sklidnit. Když Mhm. tak se k tomu jako doptávejte, ale to Mhm. vlastně pro mě bylo Jo, úplně obrovský wow. jo. Díky Marťo za sdílení. Jinak, kdybyste chtěli slyšet plnou verzi, my jsme s Martinem udělali podcast, to je tak rok, dva zpátky, určitě lítá internetem a tam si povídáme delší dobu na podobné téma. A já tam slyším podobnost s mým příběhem, když jsem se chtěl zavděčit samozřejmě rodičům, tak jsem se pak chtěl Mhm. zavděčovat lidem ve firmě. A v momentě, kdy si to člověk zpracuje, a to možná i pojďme na to, jaké metody, techniky jsou na to právě na zpracování, na přeprogramování těchto traumabodů, tak najednou ten život je úplně někde jinde a nelítá nám to tady do těch vysokých červených hodnot. Mhm. Mhm. A ještě musím připomenout, ještě si pamatuju z toho tvojeho úvodu, jak jsi tam mluvil o ženě versus tchyně a to platí pro každého z nás, jo, aby jsme nebyli diskriminující. A každý z nás, kdo se dostane do No nějaké jasně. krize, do nějaké stresové situace, tak si krásně můžeme zvědomit, pokud si toho chceme všímat, právě ty naše programy, a ty naše autopiloty a jak reagujeme a pak můžeme nějaké sebereflexi si to zpracovávat a pak si to můžeme teprve přeprogramovat a zjistíme, co to je. Jo. Kolik Máš... chlapů říká, že nechce být jako táta a pak od svý ženy Mhm, slyší, že se chováš jak tvůj táta, jo? Což je pro nás teda pak největší spouštěč k tomu ještě bouchnout víc, ale mhm, prostě přesně takhle to je. mhm. Máš, Marťo, nějaké doporučení, nějaké tipy, jak se dostávat z té, nebo jak být co nejčastěji v té zelené zóně? Dokázal bys něco nasdílet? No, já jsem začal úplně vědomně si, když jsem s tím začínal, tak vědomně v kalendáři jsem měl okno, který jsem nazval lelkovací okno. A každý den jsem tam měl dvě, jedno dopoledne, jedno odpoledne, kdy půl hodiny jsem nedělal nic. Měl jsem tam nic. Jo. A vždycky jenom přišlo tohle okno
A to ani nebylo, že bych si dal odpoledne půjdu hrát tenis, protože obyčejně miluju tenis. Protože nějaký den se mi chce hrát tenis a nějaký den se mi nechce hrát tenis. Takže já tam měl to lolkovací okno ve smyslu, teď mám půl hodiny pro sebe, co by se mi tak chtělo. A někdy se mi chce spát, někdy se mi chce jít, nevím, hrát se včelama, někdy si rád vemu krumpáč a jdu dělat něco na zahradě. Že po každý je to něco jiného a spíš pozoruju to tělo, co by zrovna chtělo. Nesnažím se to vymyslet, ale snažím se to cítit. Což obecně mě úplně změnila život věta zrovna od toho Johna Hawkena, který říkal, že veškerý utrpení lidí vzniklo, když uvěřili větě myslím, tedy jsem. Což jako všichni známe. Mhm. A že si myslí, že ta věta by měla znít cítím, tedy jsem. Mhm. Mhm. Ale my vlastně to cítění dneska moc nemáme, protože jako děti jsme se odnaučili cítit. Já když vysvětluju štěstí, tak obecně známe takovou větu, co se tak jako říká, děti jsou naši největší učitelé. To se tak jako říká, to je taková věta, ale vlastně málo kdo chápe, jak moc je pravdivá, v čem je pravdivá, protože že jo, já když budu chtít být skvělý popelář, tak se půjdu asi zeptat nejlepšího popeláře. Když budu chtít být skvělý astronaut, asi potřebuju astronauta. Když chci být šťastný, koho se půjdu zeptat? A když se podíváte na tříletý děti, ty jsou většinou fakt šťastní. Děti, než nastoupí do toho systému školky a škol, bývají fakt šťastní. Ty jsou šťastní do té doby, než se jim do toho dospělí začnou plést. Takže je docela dobrý se podívat na ten příklad malých dětí, co vlastně oni dělají. A tam je vidět, že ty děti ještě, jak nemají ani ten neokortex, že by promýšleli, co budou dělat, tak oni prostě dělají to, co cítí. Prostě náš malej v nějakém věku miloval autíčka, tak si hrál s autíčkama a půl roku neexistovalo nic jiného než autíčka. A najednou ze dne na den zahodil autíčka do kouta a začal si kreslit křižovatky. A pak po nějakém čase přestal kreslit a vzal vláčky a dělal něco s vláčkama a pak ho to úplně přestalo bavit a že jo, dneska počítač, tablet a tak. Ale vlastně ty děcka skvěle cítějí a když dělají to, co cítí, tak jsou šťastní. A pak přijde ten moment, kdy z nějakého můžeš si dělat, co chceš, v čem je vlastně to dítě šťastný, se dostává do módu musíš vstát a jít do školky. A v té školce musíš dělat to, co chce paní učitelka. A v té škole musíš sedět v lavici. A dneska musíš mít těhle 6 předmětů. A pak se třeba stane, že v té lavici sedíte a kouknete se z okna a tam je zrovna ptáček na stromě a vy ho tak pozorujete a úplně se u toho cítíte super. A najednou se ozve rána do tabule a hej, pozor, tady dávej pozor, tohle se uč teď. A nedáváš pozor, tady je poznámka. A přijdu s poznámkou domů a rodiče mě se řežou, nebo prostě mi dají zaracha, nebo musím uklidit. A najednou se dostáváme do toho, že my něco cítíme, co bychom chtěli dělat. Vedle nás jsou dospělí, kteří nám říkají, že to, co bychom chtěli dělat, to rozhodně teda dělat nemůžeme, protože to bychom to nikam nedotáhli v tom životě. Takže bychom měli dělat to. Což v mém případě bylo, já jsem odcházel ze školy do života s programem, abys byl šťastný, potřebuješ najít ženu, mít děti, mít dobrou práci, skvělý barák na hypotéku, prostě tenhle ten program. A já jsem ho následoval a to všechno jsem měl a moje štěstí se jako propadalo níž a níž a níž a níž. Protože jsem pořád dělal nějaké věci, které mi druhý říkali, že bych měl dělat a pak až bude to štěstí. Mhm. A já jsem pak prošel 2 takovýma rituálama smrti, což jsou věci, které se nedají takhle při webináři jako předat, ale jedno byl jednodenní a jedno třídenní, kdy se fakt jako potkáte se svojí smrtí a máte možnost si prožít to, že dneska zemřete, máte nějaký čas, chvíli dělat něco, co byste fakt chtěli, když víte, že třeba za 6 hodin už nebudete. Pak projdete tou smrtí a dostanete možnost se znova narodit. A je zajímavý, jak v tu chvíli, kdy jsme dostali možnost se znova narodit, ale než jsme dostali tu možnost se vrátit jakoby do toho těla, i když je to hra, tak stejně jsem najednou začal generovat úplně jiný myšlenky, protože nás se zeptali, dostanete šanci se vrátit, ale nejdřív musíte říct proč. Co na tom světě ještě chcete, když dostanete druhou šanci? A ze mě začaly padat úplně jiný věty, než který říkám normálně takhle v tom stavu, tak jak se tady teď bavíme. Protože tady mluvím z nějakého naučeného vzorce, co jsem se od malička doteď naučil, že by mělo být. Zatímco tam v tom stavu jako kdyby mluvila nějak duše nebo něco, ať už to nazvu jakkoliv, prostě něco vevnitř, co právě ty malí děti mají.
co je to cítění a není to to myšlení. Hm. Těžko se mi tohle předává. Jo, víš, že Marťo, na to je natočený dětský kreslený film od Pixaru, jmenuje se to Soul, duše. Jo, jo, jo. A Výborný. to je parádní, tohle téma je zpracované, že to pochopí všichni, takže to jsem viděl nedávno. Mhm. A tady krásně už ty kombinuješ jako body, mind and spirit, prostě opravdu všechny ty oblasti je potřeba dostat do nějaké rovnováhy. A Jo. než přejdeme, protože už uběhla hodina, ono se to nezdá, než přejdeme do té části diskuzní, dotazové, tam si myslím, že strávíme ještě spoustu času, že budete mít nějaké dotazy, tak napadá tě ještě, Marto, něco praktického, jak přepínat tady mezi těmi oblastmi, jak se dostává do té zelené, protože ty, jak jsi mluvil o těch lalkovacích oknech, tak já používám dva takové rituály a to jsou schůzky sám ze sebou, že to nemám s nikým jiným a prostě dám si někde kafe a mám jako schůzku ze sebou a k tomu si ještě třeba píšu něco. Tam mě chodí ty zajímavé nápady a pak mám ty mini rituály, že opravdu, a je to strašně těžké, když mám tady 50 úkolů a schůzky a všechno, tak si 5 minut se jdu projít kolem baráku, jako donutit se k toho, ale nikdy jsem nelitoval. Vždycky jsem se vrátil prostě s nějakým nápadem a uvolněnější, spokojenější. Takže tohle začlenit do toho rychlého, náročného života určitě doporučuji. Máš ještě něco, než přejdeme do další části? Já toho mám spoustu, jako opravdu mraky. A jenom se, když se to budu snažit zkrátit, tak lelkovací okno je něco, co když jsem takhle v červený, mě dokáže aspoň dostat do zelený, než se tam zase vrátím. Jo. To jako je určitě možnost. Potíž je, že většina z nás má právě už ty traumabody někde uložený. Ty traumabody se dají dokonce nahmatat i fyzicky v těle, protože jsou techniky, kdy se pracuje s tělem a fakt můžete fyzicky nahmatat bod, který když zmáčknete, tak to v tom člověku způsobí emoci. Myslím, že zrovna v tom našem podcastu jsem mluvil o paní, která byla po císaři. Myslím, že to bylo u tebe, kde se jí zmáčkl nějaký bod a jí se najednou vybavil úplně zážitek právě z porodu a díky tomu ona neměla ráda svého muže vlastně od porodu až do té doby, než si prošla tím léčením. Takže těch technik je spousta. Já asi techniku, kterou v tuhle chvíli doporučuji nejvíc, protože je nejjemnější, nejpříjemnější, a žiju se ženou, která si ji věnuje jako přes 10 let, tak byť já vlastně bych moc rád, aby ona se mnou dělala somatik, tak tím, že si tam řeším témata třeba ještě z minulého manželství, tak to nechci řešit s ní, tak mám jako svého člověka na somatik. To je technika, která vlastně se pracuje s tělem, ale nikdo na vás nesahá a dá se dokonce dělat i online, protože ten člověk, který se mnou dělá somatik, tak je v Praze, já sedím v Brdech a jenom mu vždycky na sebe našteluju kameru, aby mě viděl, jak reaguje moje tělo. A ta technika pracuje s tím, že na začátku schůzky, já se takhle vrátím, já jsem v nějaký zelený a on mě pozve k tomu, abych si zavřel oči a já začnu povídat o nějaký situaci, třeba o tom, že jdu do hospody za 10 kamarádama a začnu si jenom tu situaci vybavovat. A je zajímavý, že i když sedím někde v prostoru, tak jenom to, že si vybavím tu situaci, tak začne se v mém těle dít právě to, že se mi začne svírat hruď, začnou se mi dít právě ty projevy, takže se začnu pomalinku dostávat do toho stavu, že se začnu dotýkat toho traumabodu. A mně se moc líbí, že zatímco většina technik, ať už terapie nebo psychoterapie, psychologové a tak, že jo, ty to řeší buď práškama, abyste ten bod necítili, takže jako přestanete úplně cítit, což jako není řešení. A nebo terapeuti jsou schopní vás provést, že se do toho zážitku úplně ponoříte a často tam dochází k retraumatizaci. My třeba máme spoustu klientů, kteří říkají, já chodím 3-4 roky na terapie, ale vlastně jsem si došel k tomu, co se mi děje, proč se mi to děje, že tehdy táta tohle a tak, ale mně se to děje pořád dál. I Hawken říkal, že 20 let dělal terapie, než z nich odešel, protože si uvědomil, že ty klienti se pořád vracejí a že vlastně tam dochází k nějaký až paralýze analýzou, jo, u těch lidí. Takže mně se u toho somatiku líbí, že on se tak jako lehce dotkne a jakmile mně se začnou v tom těle dít ty projevy, tak ten člověk mě z toho vyvede a dostane mě zpátky do zelený. A pak zase se tam jdeme zpátky dostávat a zase mě vrátí do zelený. A já si vlastně začnu přepisovat tu událost, tak jak kdysi opravdu proběhla, že ten táta mě zmlátil, nebo máma mi tohle řekla, tak on mi začne se ptát, jak bych chtěl, aby ta situace vypadala,
Já začnu popisovat, jak bych chtěl, že bych chtěl, aby do té kuchyně přišel táta, aby mi s tím úkolem pomohl. A je zajímavý, jak jenom tahle virtuální představa v mý hlavě způsobí to, že postupně tenhle ten bod úplně zmizí. Že ten organismus vlastně najednou přestane reagovat tady na to tlačítko. Jo, a jako spousta lidí, když to vyprávím, tak říkají, že to jako není možný. A k tomu já vždycky uvádím ten příklad, když jsem byl na Titaniku, když poprvé promítali Titanic, tak na konci, když teda Jack se potopil a chudák se utopil a Rose tam někde plakala na dveřích uprostřed oceánu, tak když jste se rozhlídli po tom kině, tak 3/4 lidí brečela. Jak je možný, že člověk, který sedí v nějaké místnosti, kde se jenom promítají obrázky na stěně, takže reálně se mu nic neděje, tak jeho tělo zareagovalo tak, že začalo slzet. Jo. Prostě i ta virtuální realita na nás má obrovský vliv. I proto nechci, aby se děti dívaly na horory, i proto není dobrý se dívat na nějaký střílečky, protože všechno se to ukládá do toho systému. A potom lidi, kteří neviděli horory, tak se v noci nebojejí, a ty, kteří je viděli, tak se v noci bojejí. Jo, nebo prostě ta jejich amygdala je vytrénovaná na to vidět tu hrozbu skoro všude a tím jsou o to víc včervenej. Takže já jako doporučuji třeba tohle jako jednu techniku. Druhá technika je pak přímo ta práce s tělem, který se říká de-armoring. Ten název vychází právě z toho, že my jsme se za ten náš život, jak nám všichni říkají, co máme dělat a ono nás to bolí, tak my v podstatě si na sebe vezmeme takovej pancíř, aby jsme teda tu bolest necítili. Ale když ten pancíř si vememe, tak sice necítíme bolest, ale v tu chvíli ani necítíme radost. Takže ten de-armoring je vlastně o tom, že to z vás jakoby to brnění sundává, aby byste mohli zase začít cítit, ale to se opravdu hrozně blbě popisuje slovama, to musí člověk prožít a pak najednou vidí, jo, wow. Takže já mám tyhle techniky, že od těch jednoduchých dávat si čas sám na sebe, abych byl vzelený, po to, že se snažím rozpouštět ty traumabody z minulosti a vlastně s každým tím rozpuštěným traumabodem to moje štěstí je pořád větší a větší. Mhm. Jo, děkuju. Moje žena zase dělá regresní terapie a víceméně je to Mhm, v tom stejném, že se vrací k těm momentům, které nás mhm, zásadně ovlivnily a které způsobily ten traumabod. Já ještě, protože si myslím, že to patří k tomuto tématu, než přejdeme na tu část dotazy a diskuze, tak ještě hodím tento slide, abych to tak nějak zpátky zarámoval do toho body, mind and spirit. Jsou to takové moje oblíbené otázky nebo oblíbená cvičení, které dělám sám se sebou nebo s klienty. A když se bavíme o tom těle, tak teď se přehopáváme, to nejsme v těch traumabodech, to jsme teďka v těch zelených, tak je dobré si i uvědomit, co já prožívám po těle, když jsem spokojený a když jsem ve flow, abych si uvědomil, jako když jsem opravdu v té zelené části, jak promítal Martin. A nebo i zajímavé cvičení, to je zase v té oblasti mind, té mentální, a co mě v životě, udělat si takový rychlý audit. A stačí si vzít A4, na jedné straně plusko si dát, na druhé straně mínusko, co mě v životě vyčerpává, nebo kdo, a co mi v životě, nebo kdo, dává energii. A pak určitě bych nepodceňoval, je to prostě triáda a ta třetí část je ten spirit, je to někdy duchovno, někdy to nazýváme intuici, někdy si pokládáme otázku, opravdu i to můžeme cítit, jako když jsme v souladu se svými hodnotami, pokud je mám samozřejmě zvědoměné, tak se cítím dobře, cítím se pak dobře na mysli, cítím se pak dobře po těle a když také jdu, já to někdy nazývám tak jednoduše, když plním takový svůj životní úkol, protože já si myslím, že jako duše, prostě když jsme na této planetě, tak každý máme nějaký úkol, to je ta šipečka na tom slajdu vpravo. Je to nějaká cesta, od které se buď oddalujeme, a nebo se k ní přibližujeme. Jo, protože my nejdeme přesně po ní, ale když zažíváme to, že jsme sami sebou, když jsme opravdu ve flow a když máme pocit, že děláme to, co máme dělat. Já to třeba mám teďka s Martinem, jo, když jsme prostě chystali tohle, to člověk nepotřebuje žádnou přípravu, to je najednou se těší na tu věc, najednou je plný energie, najednou vám jdou ty náhody, že nějaký komentář na LinkedInu spustí prostě diskuzi, udělá se webinář, kdo ví, co z toho vznikne dál. Jo, a prostě je člověk v tom a užívá si to. Tak to já si říkám, aha, tak tady se možná někde přibližuju
k té svoji životní cestě. To je asi možná nějaké moje poslání, protože to nikdy nejde přesně pojmenovat, přesně uchopit. A někdy, když jsem často v té červené zóně, jak Martin ukazoval, tak sklouzáváme k určitému autopilotu v životě. A to bylo období, kdy jsem opravdu přemýšlel, jaké si koupím auto, čím si udělám radost, prostě kdy naženu ten dopamin a úplně jsem cítil, že už nejsem sám sebou a že se oddaluju od toho, co bych měl v životě dělat. Takže i tento spirituální náhled si myslím, že je dobré brát v úvahu a jak Martin řekl, je to krátký webinář, to by chtělo tak dvoudenní workshop, kde bychom tyhle věci mohli probrat dopodrobna. A tak tolik za mě. A teď bych přešel. Já doplním, jestli No, můžu doplnit u povídej. toho, co mě vyčerpává a co mi dává v životě energii. To je třeba věc, kterou já dělám každého půl roku. Už třeba jako 15 let v kuse. Co půl roku se na to dívám a všímám si, jak se to mění. Mhm, mhm, Že měl jsem období, ve kterém jsem měl naplněný život koučováním a neskutečně mě to bavilo. A pak najednou přišlo období, kdy jsem neměl ani jeden coaching, protože mě hrozně bavilo masírovat a pracovat s tělem, ani s nikým jsem si nechtěl povídat. A opravdu se to tak měnilo a dneska jsem v situaci, že třeba 3 dny v týdnu koučuju, to mě baví a tam cítím, že to je ono a další dny potřebuju dělat něco jiného. mhm, mhm. Jo, nebo můžete se mrknout tady, my to pak samozřejmě nasdílíme. Je to taková šablonka, která je běžně dostupná na internetu, kdy si můžete každou tu oblast se na ní trošku v těch lolkovacích oknech, kdy máte čas sami pro sebe se zamyslet nad tím, ve které oblasti, co je pro vás důležité, kteří lidé kolem vás podporují, co byste chtěli dosáhnout. Takhle to vypadá, když je to zaplněné a prostě od konkrétního člověka a vy si to můžete udělat podle sebe, tak to je jenom taková věc, která je třeba běžně dostupná na internetu. Tak to jsme jenom nahodili nějaké témata. Teďka přichází část na dotazy a na diskuzi a klidně máte prostor, my jsme schopni až půl hodiny, 40 minut odpovídat, klidně se můžeme vracet k těm tématům a promítat slajdy. Klidně hoďte to hlasovací tlačítko a nebo napište do chatu, já to budu hlídat, aby jsme na nikoho nezapomněli. Jakákoliv otázka je v pohodě. Klidně se můžete vrátit k těm tématům, co dával Martin, protože šli jsme opravdu letem světem, takže teď je prostor na dotazy. Mezitím, Martin, kdyby tě něco ještě napadlo? Jo, dá se klesnout a být šťastný? Tak to pojďme jako první dotaz zodpovědět. Jo, já bych si potřeboval k tomu vědět víc, co to znamená. No, když jsme mluvili o tom růstu neustálém a o té honbě za různýma věcma, o tom dopamínu, tak jestli vlastně potom, když člověk chce mít radosti jako z mnohem základnějších věcí, tak jak se vlastně naučit, jak, jak to vlastně udělat? Já mám tu zkušenost, že lidi to chtějí jako hned, jo. Že úplně zapomínají, že když byly malí děti, tak se potřebovali ty straničky učit postupně a že nejdřív se vůbec nešlo, tak to nějak šlo a ono se to rozvazovalo, až v nějakou chvíli to teda začalo jít, jo. Máš malý děcka, tak víš, když se učí chodit, není to, že najednou vstane a chodí, prostě nějak se vrklá, pak padne, pak... Prostě je jako dobrý vědět, že i tahle věc, i když už prostě jsme dospělí a všechno víme, tak potřebuje nějaký trénink. Potřebuješ tu nervovou soustavu přeučit. To znamená, když 40 let něco nějak dělám, tak nemůžu čekat, že druhý den začnu být šťastný. A já vždycky doporučuji jít po nejmenších možných krůčcích, který pro tebe osobně jsou představitelný. Protože já třeba řeknu, že dneska jsem schopný jít a půl hodiny čumět do včel a u toho cítit úplně jako se fantasticky. Fakt je mi v tom nádherně, ale kdyby jsem ti to měl říct před 8 lety jako produktový ředitel Seznamu, tak ti jako řeknu, co tam jako dělá u toho domku. Jo. Prostě bylo by mi to divné a musel jsem fakt krůček po krůčku, takže já bych třeba doporučil si dát třeba, nevím, notifikaci v Seznamu, poslední rok v Seznamu, když už jsem začal se tímhletem tématem vlastně zabývat, tak jsem si udělal to, že
vždycky v celou byly porady, tak za 5 celá jsem měl normálně notifikaci, že mi píplo jenom, jak se cítíš. A já jsem si jenom prostě na chvíli u stolu, v zasedačce, kdykoliv jenom tak jako, jak se cítím. Začal jsem jenom pozorovat, jak se cítím a začal jsem třeba jedním hlubokým nádechem a výdechem a takovýhlema drobnostma, který jsem začal trénovat a z nich se postupně dostaneš ke 2 nádechům, ke 3, k tomu, že teď opravdu 3 minuty jsem schopný se dívat na strom a cítit se šťastně, a což mi připadalo dřív úplně pitomně. Ale dneska, jakmile cítím, že je toho na mě moc, že mám těch věcí hodně, co musím, tak si tam okamžitě vkládám něco, kdy nemusím vůbec nic. A čím víc to začneš dělat, tím víc tě to začne být samozřejmý a tím víc se ti to stane fakt jako běžným. No. Já k tomu Tak, ještě, já k tomu ještě doplním, a že i když se v životě přihodí věci, které nejsou úplně radostné, nejsou úplně příjemné, tak to štěstí se dá prožívat i v těchto momentech, ale mně pomohlo tam přidat tu složku, protože já jsem byl vždycky velmi, velmi racionální, všechno naplánované, všechno jako muselo být prostě pod kontrolou, tak přidat tu složku ten spirit, jo, že to možná má nějaký význam. A já jsem pak časem zjistil, že ty největší sračky, které člověka potkaly, že měly velmi pozitivní efekt, ale já jsem ho spozoroval až třeba po 3 letech. Ale teď už vím, že když ty věci přijdou, že mají třeba nějaký význam, že ten význam ještě teď nevidím, takže pracovat s tou složkou, s tou duchovnější, s tou intuicí více, tak mě pomohlo prožívat momenty štěstí, krásného štěstí, opravdu i v těch spodních úrovních toho života, v těch nepěkných. jo. I bych se vrátil k tomu, jak jsem říkal, myslím, tedy jsem versus cítím, tedy jsem. Jo? Že já dneska opravdu, i když moje hlava si něco myslí a něco mi říká, tak já stejně dávám spíš na to, co cítím. Kdybych to dal úplně do jako reálného života, tak že v Seznamu jsme měli obrovské množství pohovorů a při těch pohovorech ti tam sedí člověk, který na základě papíru a toho rácia, aby si všechno odškrt, jakože super, ten člověk je jako super. Ale vlastně tady někde cítíš takový to, no, něco tam nehraje. A já musím říct, že kdykoliv jsem dal na tu hlavu, že teda racionálně to všechno odpovídá, tak to byl průšvih. A kdykoliv jsem dal na ten pocit, u kterého jsem ho neuměl popsat, neuměl jsem ho dát do excelovské tabulky, co to je, tak ale když jsem ho poslech, tak to bylo dobře. Tak úplně stejně to mám v životě. Že? Mám v životě cítím, potřebuju tuhle změnu a ty zrovna si mě, Honzo, zažil, že jsem 2krát z toho Seznamu odešel, tak já jsem nikdy neodcházel, že bych si to racionálně promyslel, já jsem jenom cítil, že už tam nemůžu být. A tak jsem to poslech a díky tomu mi přišly do života nové věci a dneska žiju to, co žiju. Prostě cítím, tedy jsem. Mhm. Že je člověk vnímavější v tom životě. No a to cítění se musím, bohužel, se ho musím znova jako učit obnovit, protože ta doba, tak jak je rychlá a jak nám pořád říkají, co máme a co nemáme, tak my se jako odnaučujeme cítit, že to cítění není důležitý. Důležitý je to myšlení. No, ale tak ono v tom rychlíku, když člověk jede rychlo vlakem, tak Mhm. času není na to. Jo. Že vlastně, kdybych to byl úplně celý shrnul do jednoduché věty, tak jenom stačí zpomalit. Mhm. Jen pomalit. Jo, že to je vlastně celý. Já dokonce, když si to vemu, když jsem trénoval na půlmaraton, tak jsem pořád, jako dostal jsem nějaký tréninkový plán a jel jsem úplně nabušeně, až po měsíci a půl jsem se zranil a na měsíc jsem úplně vypadl. Versus začal jsem pomalu s jiným trenérem, který mi říkal pořád zpomal, je to moc rychlý, běháš moc, zpomal. Pak mě začal učit indiánský běh, což znamená, že běžíš, dokud můžeš a když nemůžeš, tak zastav a jdi. A až zase budeš cítit, že můžeš, tak se rozeběhni. Což když mi poprvé říkal, tak přesně zase ta moje racionální mysl, no ty vole, nemůžu, přece trénuju, potřebuju rekord osobák a tak. Takže pro mě zpomalit nebo zastavit bylo úplně nepřijatelný, protože většina z nás jsme odchovaný zátopkem, že jo, když nemůžeš, přidej. A to Jenom, je ta jenom, největší dopl- blbost. jenom doplním, Marťo, úsměvná historka, jenom velmi krátká. Já jsem takhle běhával do práce, což je asi 4 kilometry od domu, jako do kanclu, centrem Zlína. A vždycky mě lidi viděli, já jsem měl zaplý ten měřič a valil jsem to prostě 4,5 minuty na kilometr.
A pak jsem právě prošel nějakou prací na sobě a jenom tak jsem se procházel a lidi zastavovali. A co je, Romane, stalo se něco? A ty Mhm, vypadáš mhm, spokojeně, ty vypadáš šťastně. Ale proč neběžíš? Říkám, já prostě nemám potřebu už to měřit a běhat. A viděli na mě tu úplně jiný výraz v obličeji. No. A mhm, máme tady další dotaz. mhm. Luba se hlásí, tak klidně se Jo, ozvi. Pojď. díky. A můj dotaz směřuje směrem, jste to teď nakousli, ale jestli lze jako naplnit tu svoji osobní cestu v té zelené zóně. Já mám spíš pocit, že je to o pitání mezi červenou a zelenou. Jestli lze vlastně se posunovat a něco tvořit, budovat v té zelené zóně jenom. Nebo jestli je potřeba ta červená, ale spíše jako vědět, na nějak vědomě to řídit. Pojď, Tak. Martin. Díky. Jo, je to dokonce dotaz, který lidi, kteří mě znají z minula, tak mi často pokládají, jo, že jak můžu vlastně tady v těch Brdech, protože máme takový jako obří pozemek, kde teda si opravdu hodně hraju a pěstujeme zeleninu a tak, tak jak vlastně v tomhle můžu být, jestli mi nechybí to utíkání za těma cílema. A já vlastně reálně jsem třeba 90% času zelený, ale přitom mám pocit, že jsem třikrát tak výkonný oproti v době, kdy jsem jel v té červený. Jo, že jako reálně věci, které mě dřív třeba trvaly 3 dny, já jsem teď schopný udělat za půl hodiny. Díky tomu, že jsem zelený a v té kreativní části, tak mě to prostě cvaká. A já jako reálně dneska jsem spolumajitelem ve 3 firmách, koučuju, vedu workshopy, budujeme tady prostor, kde už jsme postavili nějaký 2 domky, který pronajímáme párům, aby přijížděli odpočívat právě od toho uspěchaného života. Jako těch projektů mám úplně mraky, ale vlastně zvládám levou zadní jenom díky tomu, že víc odpočívám. Což zní úplně zvláštně, ale možná znáte všichni tu větu méně znamená více. A to v tom příkladě, na který jsem ukazoval, že když dělám méně, tak jsem v té zelený a díky tomu dokážu dělat mnohem efektivnějš, tak toho potom zvládnu mnohem víc. Mhm. Takže jako opravdu zvládám toho víc, ale přitom jsem v té zelené. A já to jenom kvituju, protože já jsem prošel něčím podobným a můj nejproduktivnější den vypadá tak, že nejedu podle harmonogramu, ale podle toho, co se mně chce, No. zrovna na co mám chuť. A když si spočítám, jak kdyby poměr času, který bych dřív strávil nad těmi stejnými aktivitami, a když opravdu to dělám podle nálady, samozřejmě prokrastinace je velký nepřítel, ale Uh-huh. když člověk chce, tak prostě opravdu je vnitřně motivovaný, že do té činnosti opravdu se pustí, že ji bude dělat. A když si takhle ten den naskládá, to může být pracovní den složený jenom ze 3-4 hodin, kdy jsem nejproduktivnější, když se mě opravdu chce, tak odbouchám věci za 2 minuty, nad čím bych Já, normálně seděl hodinu. Takže souhlasím s tebou, Martinem. já mám ještě do toho cvaknul takový konkrétní příklad, že tady právě v těch Brdech tak mi vozí dřevo a já si nechám vozit metrový špalky, abych je mohl řezat a štípat a jako fakt mi to baví. A jednou jsem se dostal do stavu, že jsem potřeboval naštípat dřevo pro všechny objekty, které tady máme, aby prostě hosti, když přijedou, tak si mohli zatopit v krbu. A já jsem si dal jeden den takový, že dneska to všechno naštípu. Takže jsem opravdu ráno vzal sekeru, pilu a jel jsem a štípal a večer jsem skončil. A teď jsem měl naštípanou nějakou hromadu. Druhý a třetí den jsem se nebyl schopný hnout, protože prostě jsem z toho byl vyřízený. A až čtvrtý den bych byl schopný pokračovat. Reálně, v, a teď jenom mluvím o tom, že to jsem byl v tom módu musím, v červený. Musím to naštípat. No a jak to asi reálně vypadalo? První 2 hodiny jsem jel velmi efektivně, pak jsem začal být trošku unavený, takže už to bylo pomalejší a odpoledne už jsem tak jako hledal cesty, jak to štípat tak, aby to bylo co jako nejméně náročný a naštípal jsem toho strašně málo. Zatímco v módu, kdy si řeknu, že chci a mám to jakože 2 hodiny posilka, takže dneska 2 hodiny jdu štípat, zítra 2 hodiny jdu štípat a pak jdu 2 hodiny štípat, tak reálně mi to zabere 6 hodin místo těch 8 předtím. A za těch 6 hodin jsem schopný naštípat 2x tolik, protože jsem pořád v plné síle a ještě ten den zvládnu spoustu jiných věcí. Zatímco předtím jeden den jsem něco dělal a 2 dny jsem z toho byl vyřízený. Takže to je takový. Super point. A moje věta, kterou v tomto tématu mám, v nejlepším vždycky přestanu. Jo, vždycky, když mě to nejvíc baví, tak jdu a měním aktivitu.
Pozor na to, slyšel jsem kdysi Duška říkat, že tím, kdyby se řídili naši rodiče, tak tady nikdo nejsme, takže v nejlepším přestat jenom někdy. Ale ještě, Lubo, máš k tomu nějaký doplňující? Já jsem to chtěl jenom jako podoplnit, že já to rozumím tomu, jak to říkáte, ale jenom jestli v rychlosti si myslíte, že bez toho, aniž byste to někdy v minulosti jako vy vlastně vyhypovali, tak jestli byste se dostali do toho stavu, kde jste teď. Bez toho, aniž jako bych to člověk jako převalil a pak jsem v tom našel, tak jak to popisujete vy, mě lehce přes 30, jo? A jestli to jde i bez toho, jestli z vaší zkušenosti mě zajímalo. Znám lidi, kteří jo, a to jsou přesně lidi, kteří měli teda úplně úžasné dětství a nemají tam ty traumabody a přesně ví, co je jejich nějaká životní vize, smysl a jdou si za ní a jsou jako fakt vědomí, ale musím říct, že takových lidí znám jako minoritu, jo. To je fakt minorita. Většina tam tady ty traumátka má a nejhorší je, že spousta takový té motivace něco dokázat si potom časem uvědomí člověk, že to nedělal kvůli sobě, ale kvůli tomu, že v podvědomí chtěl něco dokázat třeba svýmu tátovi, že za něco stojí a tak, takže já vlastně jako na to nemám úplně odpověď ve smyslu ano, ne, protože znám lidi, co ano a znám lidi, co ne. A já vlastně vím, že dneska bych rozhodně nechtěl žít tak, jako jsem žil před těma 20 lety, ale zase před těma 20 lety to bylo taky dobrý. Já jsem jako v tom byl docela spokojený a jsem za to rád, takže já si obecně nemyslím, že je špatně něco vyhypovat. Spíše blbý, když jo, i dneska dokážu jít a prostě 2 dny někde máknout, jakože si fakt hrábnu na to dno. Umím to. Potíž je, pokud to děláte 350 dní v roce. Jo. To si myslím, že je ten problém. Není problém jednorázově něco hypnout, to ne. Moje, Žena teďko rozjíždí vlastně svůj nový e-shop a tam je prostě potřeba v nějakou chvíli hrábnout a zvednout ten telefon a začít volat a dělat to. Akorát je právě otázka, jestli teda to bude dělat 8 hodin v kuse a pak z toho bude týden vyřízená, anebo teda dneska cítím, že chci volat, tak volám 2 hodiny a druhý den cítím, že volat nechci, tak si dám třeba jenom 10 minut, abych z toho nevypadl. a moje odpověď na tu otázku je, že není potřeba dosahovat extrémních hodnot až do traumabodů, protože Mhm. to může být velmi bolestivé a člověka to může na nějaký čas zastavit, byť Jo. dojde k nějakému uvědomění. Proto si lidi najímají různé kouče, mentory a konzultanty, aby se učili z jejich chyb. A Mhm. souhlasím s Martinem, je jich jako šafránu, ale jsou lidé, kteří si nemusí šahat do red zones a, Jo, jo, a, jo. a nabít si pusu nebo opravdu to nechat dojít až do nějaké nehody v životě, aby si něco uvědomili. Takže jde zatáhnout za ruční brzdu i dříve. Já jsem Já měl jsem obří spokojený, moment, díky moc. pardon, já jsem měl Pardon. ještě obří aha zprávy s mým trenérem toho běhu, David Vaš z Budějovic, to je kluk, kterýho jsem poznal na Božím při jednom výcviku a vlastně jsem si odvez nejvíc od něj, že jsem s ním byl na pokoji, kde on furt mluvil o běhu a já jsem kdysi na linkáči rok, 2 zpátky sdílel právě, když jsem trénoval na půlmaraton, tak já jsem vždycky sledoval takový ty hodnoty, že jo, čas a nějaký vaty, jako kolik jsem schopný toho naběhat a tak. A on mi to pořád vracel, že to je moc, že mám zpomalit a ukázal mi křivku TSS, jaký stresový syndrom těla. A říkal mi, že sice běhám super, že časy mám lepší, než mám naplánovaný, ale ten stresový syndrom mám dvojnásobný. Jinými slovy jsem v červenej. A říkal mi zpomal, zpomal, zpomal a já ho neposlouchal. A pak mi přišlo to, že mi ruplo koleno a měsíc jsem nemohl běhat. A on mi potom zpětně to vracel a říkal, to je přesně to, proč říkám zpomal, protože mám zkušenost, že kdo se dlouhodobě s tímto se pohybuje na těchto hodnotách, tak se vždycky zraní. Vždycky buď se zraní, nebo onemocní. A říká, že to je tak ve 100% případů. A to se vám dneska naměří jako libovolný hodinky, že jako vidíte. Takže to jenom potvrzuje, vlastně jsem viděl úplně tu samou křivku, jakou jsem tady dneska maloval na nějaký křivce z hodinek a na mém tréninku v běhu, jak to všechno souvisí. Takže někdy fakt méně je více a když jsem začal tím indiánským během, tak pak jsem si zaběhl osobák úplně v pohodě. Takže jako ten výkon uděláte a nemusíte se k tomu dřít. Mám stejnou zkušenost, zajímavé. Jo. Máme prostor ještě na nějaké další závěrečné dotazy. Vím, že asi už toho dnes máte hodně, ale když by byl nějaký dotaz, klidně se přihlaste nebo napište do chatu. A mezi tím, víš co, Já myslím, že v chatu něco bylo. bylo, že se loučí, že někteří jsme Jo. inspirovali a jdou lelkovat do lesa a že moc děkuji.
A mezi tím, ještě než by byl nějaký dotaz, tady vidím, že se někdo pustil. Hele, já asi nemám úplně dotaz, ale spíš jenom chci nasdílet inspiraci, protože přesně když začínám být v červený a moje práce to umožňuje povětšinou, tak se prostě na půl hoďky jdu odfrknout. Máme tady za kousek za barákem takový kopec a mě přesně jsem vysledoval to, že mě nejvíc nabíjí, když se na ten kopec postavím, vezmu psa a jenom tak koukám do té krajiny. A to je přesně to, co mě zpátky v klidu dostane do té zelený a pak můžu jít domů třeba vyřešit tu věc, která mě do té červené dostala, ať už to jsou pracovní úkoly nebo něco doma, cokoliv, ale dám si tam ten klid, dám si tam tu rozvahu na chvíli, dostanu se zpátky do té zelené a jsem samozřejmě mnohem víc efektivní a řeším to s klidnou hlavou a díky tomu tak spoustu těch věcí řeším podstatně líp, efektivnějc, jednodušejc a cítím se u toho dobře, než kdybych to řešil v ten daný moment. Takže díky, Martine. Jo. A já jenom doplním, že Martin je ze společnosti Unstudio, kde právě jsme tohle už vysvětlovali, nebo vlastně s nima spolupracuju. A na základě tohohle vysvětlování jsme došli k tomu, že Unstudio má dneska 4denní pracovní týden. No, je to asi jediná marketingová agentura v Česku, kde fakt jedou jenom 4 dny v týdnu. A právě to souvisí s tím, že když mají potom 3 dny volna a můžou vypnout a dostat se do zelený, tak pak můžou vznikat mnohem lepší kreativní nápady. Výsledkem je, že teď třeba dělalo zrovna na Apríla Unstudio jako výborný rebrand a když se podíváte na jejich web, prostě to úplně žije a je to úplně jiná firma než předtím, kde teda všichni padali na hubu a dělali 6 dní v týdnu. No. A v neděli se doháněli resty, že jo? Díky. A jak i vidíte, za mnou je krásná zahrada, klid a já jsem v zelený. Byl tam někde, Martine, impuls, že se začalo makat na této změně a od koho případně ten impuls byl? Ten přišel od majitelem, protože já vlastně původně to bylo jenom, že jsem skončil v Seznamu a šel jsem, co budu dělat dál a v tu chvíli mě oslovil Petr Vataha jako majitel a při nějakých prvních coachingách tam jenom bylo to, že vlastně vede 20 let, už tehdy, nevím, 18, to Unstudio a je hrozně unavený a potřeboval by si víc odpočnout a že by vlastně potřeboval zvýšit ten zisk, který by zainvestoval do toho, aby se dělalo méně. Což je jako pro mě dneska už není zadání, když by mě někdo kontaktoval, chci jako zvednout zisk pro to, abych si koupil 3. Ferrari, tak to pro mě není téma, ale tady to mě úplně jako, jo, pojďme do toho. Jo, a pojďme to udělat, pojďme. A samozřejmě jsme začali dělat ty racionální kroky, že potřebuješ být efektivnější, potřebuješ vlastně škrtnout čas, který nevede k cílům a tedy to všechno jako tam je. Ale ta myšlenka zatím byla, potřebujeme si odpočnout. A já, když jsem tam pak přišel s tímhle, že vlastně ten odpočinek neznamená dělat míň, že ten odpočinek, když teda důsledně dodržuješ nějaké věci, tak může vést k tomu, že ta firma může být mnohem ziskovější a ty lidi můžou být mnohem šťastnější. Tak to je prostě matika, kterou ze začátku hodně lidí nechápe, protože jsme učení, že jako musíš víc a dřít a bejčit a já nevím co všechno, abys jednou. A ono je to přitom úplně obráceně. Jo, je to tak. A já to můžu jenom potvrdit. Děkuju, Martine. Klidně se ptejte dál. Mezitím, Marťo, můžeme nasdílet možná, já tam hodím slide, kde najdou lidi ten náš rozhovor, který byl docela dlouhý na tom podcastu. A tak já mám jenom tyto 2 zdroje, kde můžete zdarma čerpat inspiraci. To je ten Roman Zelenka podcast. A tam je s Martinem Fuchsem docela dlouhý rozhovor na podobné téma, co jsme dneska řešili. A tady je i odkaz na YouTube a i s mojí ženou natáčíme pro lidi, kteří chtějí být bdělí, chtějí být všímaví a prozkoumávají nejrůznější techniky a témata, tak jsme založili teď nedávno podcast z hůru, kde se můžete podívat. A ty bys, Marťo, jaké odkazy, zdroje doporučil, kde lidé můžou čerpat inspiraci na to, o čem jsme se dneska bavili? Já bych doporučil jako nejlepší zdroj poslouchat sám sebe. Je, že rozhodně jako podcasty, který děláš i s tou ženou, to je super. To jako doporučuju, jenom vlastně já se dneska učím spíš z těch věcí venku se začít ladit na to, co fakt cítím, co bych potřeboval, co bych chtěl. A ono velmi často na začátku zjistíte, že to, co byste chtěli, je vlastně něco úplně jiného, než to, co si myslíte, že byste měli.
Akorát, že dokud neděláte to, co opravdu chcete, tak nemůžete jako zažít ten pocit toho štěstí, protože vlastně ta duše není naplněná. Jo, a já mám takový možná jenom pozdílen zážitek, protože se ženou se věnujeme i tantře a prošli jsme spoustu tantrických jako retreatů a seminářů, který se věnovali intimitě. A my jsme se vlastně v tomhle tématu chtěli posunout a na jednom tady tom výcviku tak jsme dostali za úkol dělat nějaké cvičení, co dělal každý pár na svém pokoji. A my jsme vlastně ho začali dělat a věděli jsme, co by mělo být jako cílem toho, co by jsme měli cítit, jak by to mělo jako vypadat. Tak jsme to začali dělat a najednou jsme oba cítili úplný prázdno. Takový jako nic. Nedostavovali se ty prožitky, o kterých tam mluvili, že jako by měly přijít. A teď, jak jsme začali tak jako vyhodnocovat v té hlavě, že ty jo, já bych měl tohle cítit a já to necítím a to je asi špatně, tak jsme pak mezi sebou, protože mám velmi otevřený ten vztah, jakože co na srdci, to na jazyku, tak jsme se o tom bavili a najednou jsme došli k tomu, že oběma se nám v hlavě rozvíjela spirála, která končila ten myšlenkový proces až tím, že teda, no já to necítím, takže asi není ten pravý, takže asi bychom spolu neměli být. A vlastně v tomhletom nastavení jsme došli zpátky do nějaký sdílecí místnosti, kde jsme se všichni potkali a sdíleli jsme ty prožitky. A zatímco některý tam sdíleli, jak to bylo úplně úžasný, fantastický a skvělý, tak my tam prostě oba úplně rozložený a že jsme teda necítili nic a prázdno a myslím zase, že to byl Hawken, to je fakt jako mě neskutečně ovlivnil tenhle člověk. Tak nám jenom dal otázku, a co jsme teda cítili, když říkáme, že jsme necítili nic. Já jsem říkal, no nic, prostě prázdno. On říkal, a jak to prázdno vypadalo? Nevím, prázdno prostě. A on nás poslal zpátky a řekl, takže jako zpátky na pokoj, dejte si to znova a až přijde to nic, tak jenom pozorujte to nic. Přestaňte přemýšlet nad tím, že by to mělo být jinak a pozorujte, co je. A my jsme oba začali pozorovat, co je. Přišlo prázdno, tak jsme teda pozorovali prázdno. A z toho prázdna se najednou jako zrodil takový prožitek, můj nejsilnější v životě. A žena potom, když jsme teda se vrátili z pokoje do té místnosti, otevřeli jsme dveře, oba vysmátý jak leča, takže všichni se začali smát, když nás viděli. Hawken říkala, a zadařilo se. A žena začala vyprávět ten svůj prožitek, tak tam jeden asistent úplně jako wow, tak tohle popisuje nejvyšší buddhistická kniha jako nejvyšší prožitek, který může člověk vůbec jako prožít. A tak já to jenom sdílím, a mi to přišlo, tak to prostě posílám ven, že jakmile dáme přednost té hlavě a začneme se zabývat těma myšlenkama, co by, jak by, kdyby mělo být, a ono to tak není. Pro Krista Pána, proč to tak není? A jak to, že cítím něco, co bych cítit neměl a jsem asi rozbitej a já nevím, všechny tyhle myšlenky, které většinou lidi mají, tak to je taková spirála smrti, která nás vždycky dovede do stavu, ve který nám fakt dobře není. A vedle toho, ono to nemusí být jako skvělý, ono to nemusí být dokonalý, ale když zůstanu v tom, že to pozoruju a že vnímám, že tak, jak to je, to prostě je, tak se z toho vždycky může vynořit jako ten pocit, Jo, a je zajímavý, že když byste si každý udělal v hlavě nějakou, nevím teď úplně, jak to říct, ale já mám pocit, že pocit štěstí nezačíná v hlavě. Že jako když si vemete, co je to štěstí, když jste prožívali okamžik štěstí, on nikdy nezačal tady. Já si pamatuju, když se narodil můj syn, to jako není, že hlava vám začne říkat, teď jsem šťastný. To prostě někde v těle začnete cítit takovej ten... A to je právě ono, proto já říkám, že když chci hledat zdroje k tomu, jak být šťastný, tak já jdu, odpojím se od toho vnějšího světa a jenom začnu pozorovat, co v sobě cítím. A upřímně říkám, že třeba před 8 lety jsem necítil vůbec nic. Byl jsem úplně mrtvá skořápka, takový chodící zombie, který jenom teda se snažil naplňovat bankovní účet. A dneska je to tak, že když nevím, když se cítím nějak nedobře, tak se okamžitě odpojím od světa, jdu se zaměřit na to, co teďko bych zrovna chtěl. A když je to jakkoliv možný, tak to jdu okamžitě dělat. No a při jakékoliv činnosti, kde necítíme nic, tak si s tím pobít, tak to pozorovat. A to z toho beru jako to moudro a i jako nechat to srdce otevřít. Jo? A radovat se z těch maličkostí, z těch, to, co
když zpomalíme, tak co začneme vnímat, co začínáme vidět, co začínáme cítit a neanalyzovat to, nesnažit se tam najít prostě racionální důvod a hned to prostě nějakým způsobem se snažit racionálně zpracovávat. Tak to je to, co se i já učím každý den a prozkoumávám. Je to cesta, je to hezká cesta a určitě nejsme na konci a je co prozkoumávat. No. Tak to je Jo, docela zajímavé takhle na závěr, jako tímto uzavírat, no, to téma. je vlastně fajn přestat věci hodnotit, co je dobře, co je špatně a mít je jenom, že tak to je. Mhm, mhm, mhm. To je celý. Je to, jak to je. Já Je ještě to- navštívím. A pokud byste nám někdo chtěli udělat radost, jsme s Martinem vyhlásili, že je to zdarma a dali jsme tomu nějakou energii a poslali jsme ji tam. A tak kdyby to někoho opravdu inspirovalo, tak tady na základě toho QR kódu, který promítáte, a nám můžete poslat dobrovolný příspěvek za tady ten dnešní webinář v jakékoliv výši. Jo, je to QR kód na účet, ale částku si nastavte podle sebe, jak to cítíte. A takhle jsme se dohodli, že to uděláme, že to tak je v pořádku. A za mě super dotazy. Moc děkuji Martinovi za sdílení a za popis těch zón, protože to otevřelo velké téma. Nemáme šanci to pokryt, jako během hoďky a půl. A je to práce na delší dobu. Třeba z toho vznikne nějaký workshop. Marťo, co? V Brdech, že bychom uspořádali. Možná. Uvidíme. Kdo ví. Jo, jo, jo. Máš nějaké ještě poselství na závěr, než to utneme? Já nevím. Já miluju větu pro vás neroztlačíš. Jo, dobrý. Jako myslím si, že každý, kdo chce, tak si jako ty cesty najde a když nechce, tak se může druhý stavět na hlavu a nepomůže mu. Takže Hm. no, jsem rád, že jsme vůbec mohli. Tobě děkuju, že jsi přišel s tím nápadem. Pro mě je to první webinář, který jsem nějakým způsobem spolutvořil, takže taky zajímavá zkušenost. Děkuju za ní. A za mě na jedničku super práce. Děkujeme všem, kteří dorazili nebo si to pouští ze záznamu. A moc rádi se s vámi uvidíme při nějaké další příležitosti. Uvidíme, co nám přijde pod ruku v našich lolkovacích oknech, co vymyslíme. Tak mějte se hezky a přejeme vám úžasný den a udělejte si určitě čas pro sebe a zkuste nechat vstřebat tady to téma do sebe, popřemýšlet o něm. Mějte se hezky. Díky. Mějte Díky se. moc, ahoj. Čau a děkujeme.